Hned na úvod mi dovolte, abych vám poděkoval za to, že jste přijali naše pozvání a že jste si tady udělali i tak pozdě odpoledne čas a navštívili tady krásné prostory Českého vysokého učení technického. Děkujeme za vaši účast. Děkuji ČVUT jako takovému za to, že nám umožnili tady ukázat některé novinky v oblasti APEXu, v oblasti vývoje technologií, panu Mikešovi a panu Valentovi, vedoucímu katedry databázových informačních systémů. O čem to dnešní povídání budeme? Bude to tak maximálně na hodinu, déle vás nechceme zdržovat. Celé to povídání máme rozděleno do takových tří základních skupin. Chceme vám říct něco o naší společnosti, o APEX Solutions, kde působíme, co děláme a jaké máme reference. Tato část bude velice krátká, nechceme vás těmito věcmi nějak moc zdržovat. Potom popíšeme Application Connect, Application Express jako takový, ať si uděláte představu, co to vlastně Application Express je. A potom větší část naší prezentace, toho našeho semináře, se budeme věnovat vývoji té dané aplikace. Ukážeme vám, jak se aplikace databázové dají jednoduše nad Oraclem v APEXu vytvářet. Na závěr, ještě na úvod jsem se nepředstavil. Já se jmenuji Vantu Peter a pracuji pro společnost APEX Solutions jako člověk, který má na starosti komunikaci se zákazníky, komunikaci s univerzitami, vyhledávání nových obchodních příležitostí a další věci. A tady ještě představím Kamila Švárce, což je v podstatě hlavní tvář společnosti APEX Solutions, to je takový ten kormidelník, který společnost řídí a vede tam, kam má být. Nebo tam, kam by měla být. Čili to v rychlosti na úvod, myslím si, že pro začátek stačí. Agendu jsme si řekli, vytvoříme si aplikaci ve čtvrtém bodě, potom předám slovo Kamilovi a ten vám ukáže takové ty základní vychytávky APEXu, takové ty cool věci, které se vám do budoucna možná budou hodit, pokud se s APEXem do budoucna budete chtít dál bavit. Dáme prostor pro diskuzi a potom se za tu hodinku nějak rozejdeme. Takovou aplikaci budeme vytvářet. Takovou aplikaci, já jsem si připravil aplikaci na téma CRM, což je jakýsi systém pro evidenci zákazníků, evidenci kontaktů, evidenci obchodních příležitostí. Budeme vytvářet i nějaké grafickou podobu. Je to screenshot z prezentace, kterou jsme dělali minulý týden na Vysoké škole báňské, a kde jsem tuhle aplikaci vyklikám. Bez znalosti jakéhokoliv kódu, takovou aplikaci vám ukážeme, jak ji lze velice jednoduše a rychle, vytvořit. Teď takový kvíz, jak dlouho mi to bude trvat, jenom tak po představu, abyste si udělali trošku představu, jak dlouho taková aplikace, jak dlouho si myslíte, že ji budu tvořit tady? 20 minut. Aha. Někdo další? Dva roky. Možná. A na kolik kliků ji vytvořím tu aplikaci? To bych potom poprosil třeba tady Roberta a mého dlouholetého zákazníka, ať mi potom počítá počet těch kliků, na kolik takovou databázi já jako člověk, který v životě neprogramoval, který celý život byl v podstatě v pozici obchodníka, když hledal nové obchodní zakázky, tak na kolik kliků ji asi tak vytvořím tu databázovou aplikaci. 50, 100, 20. Zkuste hádat, no tak hoďte něco do Panama. Takovou aplikaci, kterou jsem tady nějak znázornil, ale jak dlouho mi to asi bude trvat. Dneska je 38 kliků a 7 minut. 7 minut, aha. A ty, Roberta, prosím tě, jak dlouho mi to bude trvat a počet kliků? 36. A 2 roky. Ne, musím říct, že tabulky už v systému mám. Tabulky jsem si tam formou copy and paste už vložil, velice jednoduché, se 4 sloupečky, takže už to tam připraveno je. Pokud budete mít zájem, tak vám to taky ukážu, jak to lze elegantně, bez znalosti jakéhokoliv kódu, ty data, které mám třeba v excelovské tabulce, v excelovském sheetu, přeloudovat právě do Oracle databáze, dejme tomu XE, nebo volně dostupné cloudových systémů. Takže nějakých takových, dejme tomu 35 kliků. Jack Norris nejsem teda, ale vyzkouším to na těch 35 kliků, možná se mi to podaří. V rychlosti něco o naší společnosti.
Apex Solutions funguje na trhu už skoro 8. rokem. Kamil Švarzy založil právě před těmi 8 lety a doufáme si, že jsme v podstatě asi jediný tady specializovaný Apex Oracle partner, který se intenzivně a dopodrobna věnuje právě Apexím technologiím. Ta expertiza je hodně hluboká, ty znalosti jsou opravdu hodně, hodně dobré. Tamhle vzadu jsou ještě mý dva kolegové, Adam a Joska, to jsou naši specialisti na vývoj právě těchto bazových aplikací nad Oraclem. Působíme v Čechách a na Slovensku a v Ostravě. Nějaké aktivity máme i v Zámoří, v Dubaji, kde máme taky nějaké zákazníky. A ta naše expertiza, ta specializace, ty pilíře, na kterých Apex Solutions stojí, jsou 4. Realizujeme školení tady v Čechách a na Slovensku, realizujeme školení na téma základy Apexu, pokročilé vlastnosti Apexu. Máme školení na JavaScript jako takový a bezpečnost Apexích aplikací. Vidím, že tady jsou i naši zákazníci, kteří v Apexu už něco píšou, tak realizujeme školení na téma zabezpečení Apexích aplikací tak, aby byly dostatečně ochráněné právě i pro nějaké útoky zvenku. Vyvíjíme software na zakázku, ukážu vám u koho a kde. Máme některé produkty, ty vám tady taky letmo popíšu a samozřejmě konzultace u zákazníků, kteří už mají nějaké Apexy aplikace, tak jsme schopni realizovat nějaké konzultace, jak ty jednotlivé aplikace vytunit, vylepšit a dávat jim nějaký tvar. To je jeden z našich produktů, Forms Migrator. Nevím, jestli znáte Oracle Forms produkty od Oracle. Jenom kdo zná, jestli 1, 2, 3, 4, tak my jsme vyvinuli jakýsi produkt, metodologii, nástroj, který umožní zákazníkům, kteří mají své aplikace napsané ve Formsech, jednoduše a elegantně automatizovat a přenést právě do tohoto nového moderního prostředí. Takže Oracle Apex Forms Migrator a jedním z dalších našich produktů je Silvergate, což je softwarový balík, který umožňuje zákazníkům, kteří mají Oracle databáze, zajišťovat jakousi vysokou dostupnost, integraci v reálném čase, tak aby data byly dostupné v jednom místě na vícero místech. Kdybyste měli zájem, tak vám potom k těmto produktům něco můžeme říct a ukázat dál. Čili to je Silvergate. Naše reference rychlosti, někteří zákazníci jsou i tady. Unix Uničov, zákazník, který má celou řadu Apexích aplikací, už trošku i na kritické bázi, čili tam píšeme aplikaci třeba pro řízení výroby, pro plánování nějaké výroby, plánování lidí. Česká národní banka, zákazník, který je velký zákazník Oracle a má celou řadu Formsích aplikací, tak v České národní bance taky působíme už několik let. Česká pojišťovna, náš velký zákazník Joska, nahoře píše vizualizaci dat nad DevOps prostředím, tak aby zákazník mohl jednoduše a elegantně si spravovat právě své vývojové a produkční prostředí. Velcí zákazníci vpravo Aegon a Volkswagen, zákazníci, kteří konkrétně Aegon má asi těch aplikací 20 po celé pojišťovně a tam se taky stávají ty aplikace opravdu čím dál tím víc kritickými a mám pocit, že už ten stávající core systém není tak kritický jako celá řada těch satelitních Apexích aplikací. A ve Volkswagenu píšeme aplikace se zákazníkem pro údržbu, pro evidenci strojů, evidenci nářadí a pro nějaké údržby. Čili tohle se dá v Apexu velice jednoduše a krásně a rychle hlavně napsat. No, teď jsme v té druhé části, v rychlosti popíšu Oracle Application Express. Jenom se zase opět zeptám, kdo už o Apexu slyšel něco? Už jste měli tu možnost s ním pracovat, 1, 2, 3, 4, 5, to je dobře, že víc než v Ostravě myslím byli jenom dva zákazníci nebo dva zájemci, kteří se zúčastnili. Co to Application Express je? V rychlosti je to nástroj, tool pro rychlý vývoj databázových aplikací nad Oracle databázy. To, jak rychlý vám ukážu, to, jak jednoduchý, taky vám ukážu. A ještě vám ukážeme potom další nějaké feature a
tohle z toho systému. Je to web-based nástroj, čili nepotřebujete instalovat vy žádné komponenty, v sobě můžete vytvářet ty aplikace přímo prohlížeči a dokonce nepotřebujete i kupovat žádné věci, protože veškeré aplikace si můžete i zdarma vyzkoušet a ukážu vám jak v Oracle Cloudu. Slouží pro vizualizaci a údržbu dat, velice jednoduše si ty data můžete vizualizovat z jednotlivých databází a udržovat v nějakém rozumném tvaru. A pro ty, co umí SQL, co umí PLSQL, co umí JavaScript, tak právě Apex je nástroj, který tyhle ty věci umí velice jednoduše emulovat a můžete tam zakomponovat taky. Kamil se vás tam potom ukáže možná, jak se pracuje s SQL, nebo i možná s nějakými JavaScriptovými utilitkami, takže to vám taky potom za chvilku ukážeme. Ty hlavní use casey, to znamená, kde se Apex jako takový dá použít, pokud stavíte aplikace úplně na zelené louce, potřebujete vytvořit nějakou databázi informací o strojích, o studentech, o zaměstnancích, čili vytvoříte si tu aplikaci přímo skoro na zelené louce. Druhé use case zajímavé hodně je rozšíření stávajících nějakých systémů, ať už ERP systému nebo ostatní. Zákazník má Oracle databázi, tak může si na tu Oracle databázi vytvořit svou vlastní aplikaci a napojit právě na tu svoji vlastní architekturu, na ten svůj vlastní systém. A nebo je spousta zákazníků, kteří mají spoustu už dneska kritických dat v Excelech, tak jednoduše elegantně můžete ty Excelové data z Excelu přemigrovat do Apexu, copy and paste a za chvilku máte v podstatě data dispozici v Apexu nebo z Excelu. Jaké jsou výhody? Výhody v Apexu? Některé už jsem tady zmínil, já jsem jich tady uvedl asi 6 nebo 7, Apex je zdarma. Kupodivuj Oracle. Má něco zdarma a Oracle Application Express je zdarma, je k dispozici volně k stažení jakékoliv databázy, a když máte databázi XE, což je ta volně dostupná, nebo máte databázi Standard edici nebo Enterprise edici, tak ke každé té databázi si můžete tohle prostředí stáhnout zdarma. A nebo vyvíjet v cloudu a nepotřebujete vůbec nic. Vám ukážu, kde si ty aplikace i vy na zkoušku potom budete moct vytvořit. Koukám, že to tady i studenti, tak i studenti budou moct klikat a vytvářet si ty aplikace. Čili je to zdarma tu. A nemáme žádné signály, že by Larry Ellison, majitel Oracle, chtěl tuhle platformu zpoplatnit. Je jednoduchý, já, Vantuch, jsem schopen ty aplikace relativně rychle a jednoduše psát. Je rychlý, uvidíte, je to klikačka, nebudete muset znát žádný kód, nebudete muset znát HTML, tagy, CSS, nějaké pravidla, ani JavaScripty. Je to velice, velice easy věc, flexibilní, je stabilní, protože je součástí Oracle databáze, čili i jakási stabilita je zajištěná, bezpečný. Kamil vám potom ukáže, jak se řeší v Apexu autorizaci, autentizaci jednotlivých přístupů. A poslední věc je mobilní, takže i vy si velice jednoduše vyklikáte aplikaci mobilního charakteru, takže bude dostupná všem v Etheru. Čili tohle je taková jedna z výhod toho Apexu a ukážeme vám, jak i ta mobilita vytváří. Něco k historii. Apex není zase úplně nový, je už tady skoro 10 let, možná víc než 10 let na trhu, kdysi ten hlavní důvod, proč Larry Ellison investoval do Apexy technologie, ten, že potřeboval nahradit Oracle Forms technologii nějakou novou web-based platformou a právě Oracle Apex je jakousi zajímavou alternativou a dneska už opravdu je to hodně sexy nástroj pro tvorbu aplikací. A tady jsme jenom vypíchli nějakou historii, jak ten Apex se vyvíjí a dnes je tady Apex 5.0, dneska je Apex 5.1, už 5.1 zase s novými featurami, jako je Oracle Jet Chart, interaktivní grid a celá řada wizardů pro to, jak tvořit jednoduše a rychle aplikace. A byla nedávno avizovaná 5.2, možná, že i v letošním roce se objeví nová verze 5.2.
Komunita je taky důležitá určitě pro potenciální vývojáře. Těch vývojářů je celá řada, bohužel zatím víc na západ od našich hranic. Tady v Čechách a na Slovensku jich moc není, ale my dva tady s Kamilem, nebo společnost APS, už jsme takový Cyril a Metodě. Snažíme se tady v české kotlině ten APS víc prezentovat. Rekl to nedělá sám, nevíme proč. Ale je celá řada dostupných zdrojů, kde se můžete v případě potřeby dočíst o tom, jak některé věci vylepšit, jak vytvářet třeba DMS, APEXu, jak vytvářet portály a celou řadu dalších věcí. A samozřejmě i my jsme tady, abychom vám s některýma věcma potom do budoucna pomáhali. Ještě mám dva slidy tady. Každý rok pořádáme APEX Day. APEX Day 3 bude na Jižní Moravě 19. a 20. října, kde my se snažíme tu komunitu československou, tu APEXi československou komunitu nějak stmelovat, tak jak jsou tady PHPčka, Javisti a tak dále. Tak my jsme se vytváříme takovou APEXi komunitu a na té Jižní Moravě právě chceme udělat takové dvoudenní posezení, kde jednak budeme ukazovat novinky, co APEX umí, zveme tam zákazníky a přijde příležitosti něco vypět. To je dobře, že si to píšete, to jsme rádi, budeme rádi, když přijdete. Kolik je vstupní poplatek? To ještě musíme spočítat právě, ale nebude to nic drahého. Bude to v období vynobraně, tak si myslím, že no, chceme to skloubit příjemné s užitečným. Tak jdeme na to. Dost bylo řečí. Budeme vytvářet aplikace v tomhle prostředí na apexoracle.com. Jak jsem říkal na začátku, nemám nainstalovanou žádnou databázi v počítači, nemám tam ani samotný Application Express. Všechno to budu demonstrovat, ukazovat právě Oracle v Americe a vytvoříme si tu danou, tu malou CRM aplikaci. Ale ještě předtím, než si začneme tvořit, tak bych vám mohl v rychlosti popsat tu dané prostředí. Tady na těch stránkách apexoracle.com, které jsou volně dostupné k dispozici, je celá řada materiálů o APEXu, co to vlastně je, jak rychle se vytváří aplikace, jak je APEX silný, rychlý, skvělý, což je pravda mimochodem. Jsou tady popsané nějaké novinky 5.1 vlevo, to jsou ty interaktivní gridy, záležitost, která je silně podobná, skoro totožná s Microsoft Excelem. Celá řada vizualizačních grafů, teď ta 5.1 obsahuje opravdu strašnou spoustu utilit, jak můžete ty data, které máte v jednotlivých databázi, krásně vizualizovat a pro váš management vytvářet krásný reporting, takže nepotřebujete ani žádné BI nástroje. Jsem říkal, i mobilní aplikace se tady tvořit. A jenom tady dole ukážu, že jsou odkazy na komunitu, na nové featurey a celá řada dostupných informací. Čili ty informace na internetu jsou, i my s nima jsme tady kdykoliv k dispozici. Tlačítkem Sign In se dostanu do toho prostředí, kde se dají vytvořit nějaké workspacey. Na požádání trvá to asi 5 minut. Když se tam zaregistrujete, tak Oracle vám pošle nějaké přihlašovací údaje a už máte v podstatě prostor pro to, ať si nějakou tu danou aplikaci můžete vytvořit, ať si ty data můžete naloadovat. Čili já tady mám taky vytvořený nějaký workspace a celé to APEXi prostředí. Já teda doufám, že kolega Murphy bude spát. Celé to prostředí se skládá z nějakých čtyř částí. Já tady budu myší jezdit, já doufám, že to uvidíte. Ta první část vlevo je jakýsi application builder, kde se tvoří ty aplikace samotné. SQL Workshop je část APEXu, která slouží pro správu a údržbu dat, loadování dat, vytváření tabulek, vytváření nějakých indexů, triggerů a věci s tím spojený, SQL dotazů a tohle se kvůli procedur. Team management, zajímavá utilita pro v případě, že pracuje na nějaké APEXi aplikaci tým lidí, dneska už jsou ty aplikace opravdu docela robustní a velké, tak právě v této oblasti může ten projektový vedoucí nebo systémový inženýr kontrolovat, co se kde děje a řídit celou tu práci. A vpravo,
Tady jsou nějaké packageované aplikace, kde se nachází asi 20 aplikací, které vy si můžete stáhnout a používat jako jakýsi vzor pro své účely. Součástí SQL workshopu je SQL developer, takže SQL dotazy, joinování tabule, vytváření nějakých skriptů a procedur je zakomponováno právě v této webové aplikaci. Application Builder, já rovnou skočím do toho Application Builderu, který zase má nějaké 4 komponenty, ale vidíte, pořád zatím klikáme, zatím nic neděláme. Tady dole v té části to jsou aplikace, které s kterýma já si hraju a které nějakým způsobem vytvářím. Levým tlačítkem začneme tvořit aplikaci nad Oraclem, je tady import dat, můžete data importovat a můžete importovat i samotné aplikace do Apexu jako takového. Jsou tady nějaké dashboardy a workspace utility pro správu té dané aplikace. Takže začneme s tou tvorbou, ať nezdržuju. Čili počítáš, Roberte, pliky? První klik. Takže začínáme tvořit aplikaci. Tady hned na prvním slajdu si můžete vybrat, jakou aplikaci chcete vytvářet, jestli chcete vytvářet desktopovou nebo mobilní, anebo nějakou klasickou webovou aplikaci. A tady dole vlevo je vytvořený relativně čerstvý a nově wizard pro tvorbu té aplikace. Je to docela zajímavá utilitka, na které vám budu demonstrovat, jak ta daná aplikace, jak ji lze rychle a snadno vytvořit. Čili jdeme na vytvoření aplikace. Aplikaci si nějak nazveme, ta se bude jmenovat, dejme tomu, CVUT-CRM. A teď tam postupně budu vkládat nějaké jednotlivé stránky, tak jak jsme si ukazovali společnost, příležitost, grafy a tak dále. Si můžeme zase kliknout a přidat nějaké stránky. Vytvoříme si jako první takovou tu homepage, na kterou se dostane ten daný zákazník, uživatel, jako první, kde se budou zobrazovat nějaké rozcestníky. Takže si dáme nejdřív, že bude prázdná stránka. A ta stránka se bude jmenovat home. Bude nasetovaná jako homepage a přidáme. Super, máme první stránku. Druhou stránku vytvořím jako jakýsi interaktivní grid, což je ta novinka teď v 5.1. Ten interaktivní grid se bude jmenovat společnost. To jste tam viděli, takže společnost tam dá. A vyberu si tabulku z Oracle databáze, která bude reprezentovat ten daný report. A ta tabulka se jmenuje 22 společnost. Ta tabulka 22 společnost má asi 4 sloupce. Takže tady v případě, že bych chtěl, tak můžu změnit ikonu aplikace, ale já, jelikož si hrajeme na kliky, tak nic klikat nebudu a jedu tady dál. Takže máme první. A čas měří, kam je, jo? Čas měří ještě. Vytvoříme další stránku. Teď vytvoříme report s příležitostma, které já jako třeba obchodník si eviduju u zákazníků, takže se to bude jmenovat příležitost. Vyberu tabulku, příležitost a součástí té stránky bude i formulář, kde já budu zakládat nějaký příležitosti. Ta příležitost je jakási, je prostě pro vaši informaci, je to informace o tom, že já jako obchodník mám přinést někdy v nějaké době, v nějakém čase nějaké revenue, nějaké peníze do společnosti. Čili je tam klasická společnost, název příležitosti a datum, kdy ta daná příležitost má být realizovaná. Teď si vytvoříme kalendář. Zase budu tahat data z tabulky příležitosti, protože tak.
poslední věc, uděláme si nějaký graf. Uděláme si graf, grafické zobrazení těch v podstatě těch dat, které jsou v tabulce příležitostí a budeme chtít vizualizovat ty data, která reprezentují tu mou činnost. A tady bude, nazveme to, dejme tomu. A zase vybereme tabulku, příležitost. Datum, sumář a revenue. No, takže takovou základní aplikaci máme v podstatě hotovou, ale ještě to není hotový, ještě vybereme některé featurey. Tady jsou nově zobrazené features, které může administrátor té aplikace vkládat do té samotné aplikace jako řízení práv, vkládání nějakých ikon pro vyhledávání, ikonu pro nějaký feedback tady vpravo, kdy prostě ti uživatelé v případě, že mají nějaký problém, tak můžou do toho feedbacku něco napsat a poslat to vlastníkovi té dané aplikaci. My tady zaškrtneme, že chceme všechny tyhle ty vlastnosti a tady si vybereme styl, jak chceme, aby byla ta aplikace zobrazena. Nechám to zatím takhle, aby jsme těch kliků neměli moc. To v podstatě bohatě stačí pro to, aby ta aplikace mohla být vytvořená a tady dáme Create Application. Čili tímhle tím klikem já doufám, že to všechno je v pořádku a že to mám i dost prostoru pro tu danou aplikaci, takže teď se mi ta aplikace renderuje, vytváří a za chvilku bude dostupná. Vytvoří se mi několik stránek, které budou uložené právě v té databázi. Tak, aplikace je vytvořená. A vypadá asi takhle. Když ji spustím teď, tak se musím nalogovat. Tady to logo samozřejmě může být změněno podle přání uživatele, zákazníka a tohle s tou formou. Tak se nám to povedlo. Aplikace ČVUT CRM je hotová a vy můžete svým zákazníkům velice jednoduše dát k dispozici dokonce i mobilně. Já vám potom ukážu, jak tuhle aplikaci si můžete na svých mobilních telefonech jednoduše a krásně zobrazit. Čili vytvořili jsme si nějakou aplikaci, která pro vaši informaci v mobilním tvaru vypadá tak, že si dáme prozkoumat a tady dokonce můžete vidět, jak ta daná aplikace, nebo ten administrátor té aplikace může krásně vidět, jak aplikace bude vypadat na různých mobilních zařízeních, dejme tomu, iPhone 6 bude vypadat takhle, Nexus takhle třeba, čili takhle ta aplikace bude vypadat a konec konců já vám potom dám přístup a budete si moct tu aplikaci vizualizovat i sami. Čili tahle aplikace, kterou jsme vytvořili, je dostupná právě v této desktopové verzi a je dostupná i pro mobilní uživatele v této podobě. Když chci změnit nějaký design, nějaký ksicht té aplikace, tak se dostanu tady do nějakých položek, které se jmenuje Shared Components a na 4 kliky nebo na 5 kliků můžu tu aplikaci změnit, která měla vlevo nějaké menu, tak ji budu mít v podstatě v horní liště. Na mapy change. No, aplikace teď má ty dané atributy na řadě. Mimochodem, Robo, kolik kliků? 36 na vytvoření aplikace plus 12 spuštění. 36, jo. Já jsem si to měl, nebo a čas? 7 minut. 7 minut, super, tak to je dobré. Počítal jsem opravdu kliky, to znamená, když vybíral databázy, tak je to několik kliků, musíš rozbalit, vybrat ta databázy. Takže tohle s tou mi Apex, to není nějaké moje know-how, ale i takhle vy můžete svým uživatelům tu aplikaci za chvilku vytvořit, nebo studenti, když budou psát nějaké práce, tak si můžou tohle s tou formou Oracle databázy vyzkoušet.
budeme chtít, dejme tomu, změnit ještě jednou design na úplně barevně jinak. Jsou tady nějaké témy, které... na červenou jsme na horeklisti, tak to bude červený. Ať má Larry radost. Že ta aplikace může vypadat i takhle červeně. A kdybychom tady šli do jednotlivých záložek, tak takhle vypadá ten report jednáních společností. Pokud tam máte 1000, 2000, tak tohle s tou formou si můžete tu společnost najít velice jednoduše a tady v tom interaktivním gridu rovnou vyměnit přímo z toho pohledu, nemusíte nikam přeskakovat. Chcete změnit tady, dejme tomu, sídlo, dvakrát kliknete do sídla, dáte třeba v Ostravě, že ERP systém nemá EBS, ale má SAP, že Apex ano, databáze, Oracle. Tohle s tou formou můžete měnit celou řadu komponent té dané databázy. Nemusíte klikat na každý řádek té databáze, ale ten interaktivní grid je v podstatě to, co dneska Excel umí, tak tohle s Oracle s Apexem umí velice jednoduše. Kalendář vypadá takhle. To jsou ty základní rysy. Samozřejmě každý uživatel bude chtít tu aplikaci, jak mu vypadá nějak jinak. Apex má celou řadu utilit, jak ty dané věci změnit, přizpůsobit podle přání zákazníků. Až je grafický report nějaký ukážu a už 34 minut já potom předám. A tady třeba takhle může vypadat graf, jak ty data vizualizovat v nějakém časovém horizontu. Čili jednoduchá záležitost pro tvorbu aplikací, si myslím, že nástroj docela silný a jednoduchý. Samozřejmě, pokud budete chtít tvořit nějaké složitější věci, k tomu tady Kamil vám bude povídat, tak i tohle lze Apexu udělat. Není to jenom čistě taková věc, která se tvoří základní věci, ale kluci tamhle tvoří JavaScripty, jQuery, tvoří nějaké věci, takže... Z mé strany všechno, já nechci zdržovat, už mám jenom půl hodinku před sebou. Předám slovo Kamilovi, ať vám ještě ukáže nějaké vychytávky z Apexu. A pokud máte nějaké dotazy, tak si můžeme to vést jako diskuzi. Můžeme se bavit průběžně na některé věci. Můžu se zeptat? Nebo pak? Dejte se, můžeme. Jak jste tam klikal, tak jste vybíral vždycky pro tu stránku jednu tabulku. Co vytvořit stránku a master detail? Jdeme to ukázat. Teď to chce ukázat právě kamerou. Právě jste mi nahrál, tak se chytám a jdeme hned do toho. Děkujeme Petrovi teda, myslím, že se mu to podarilo. A já bych vám chtěl ukázat teda jednoduchost vytvárania těch master detail právě reportů v té starší verzi. To byl problém a bylo obmezeně, kde se dalo vytvořit iba jeden master detail. V této chvíli to obmezení je nějakým způsobem odstraněné a minimálně na těch interaktivních gridoch se bude dát vytvořit neobmezené množstvo a neobmezená struktura těch dat. Co se já pokusím urobiť, je tu na týmto společnostiam přidat i nějaké kontakty, které jsou tam uložené v další tabulce a zviazať ich cez společnost. Do čeho se pustíme vytvořit tu další nějakou část, další region, který nazvem kontakty. A region bude typu interaktivního gridu. Budeme potřebovat vytvořit nějaký select.
Když se hodně asi dáme jednu fotečku, nebude vám to vadit? Nebo usnu? Tak, tak. Nepamětám si název toho. 22 společnost. 22 kontakty. Tabulky vytváral Peter a jako zkušený obchodník začal s číslami, takže jich musel pomenovat, takže si jich databáza ukládá do úvozovy. Aha. Proto jsem ji nevěděl najít. Nastavíme ještě, že, ta, že ten interaktivní grid bude editovatelný. V tuto chvíli získáme dvě tabulky pod sebou. Jedna bude tabulka se společnostmi a zatím druhá je obmedzená se všetkými kontaktami, které tam jsou. A jediné, co je potřebné nastavit, je, že tato tabulka má někde svůj master region, který je v společnosti a ještě je potřebné nastavit stupec společnost, že se zase odkazuje na master column společnost. V tuto chvíli nám už obmedzil priamo Apex je ten spodný report tak, aby se vyťahovali iba hodnoty. Hodnoty, které jsou použité pro danou společnost. Takýmto způsobem teda se dá ponastavovat už neobmedzené množstvo těch relací, neobmedzené množstvo tabulí, které jsou naviazané jedna cez druhou a na to povoluje editovanie bez nutnosti nějakého detailu. Takže mi master detail, více těch tabulek tam může být, jo? Může být neobmedzené množstvo a neobmedzené vazby mezi sebou. Mm-hmm. Čiže aj z této by se dalo skočit ďalej a při vybratí prvého riadku by se dalo postupit zase o kusu výšší. Ta vazba se tam dělá podle cizího klíče implicitně. V případě, že by to robil zkušený programátor, to vazba podle cizího klíče, tu na to robil zkušený obchodník, tak vám to ukážem, jak jsem to musel robit. Takže je tu tabulka společnost, která tam má názov a potom ten jistý názov je použitý. Čiže je tu nějaké ID a názov a tabulka kontaktů. Je vytvorený ID a společnost a to by trebalo udržovat rovnaké, ale něco v databázi se z něj viac hrajeme, víme, že by to chcelo odkazovat pomocou cudzích kľúčov. Petrovi to odpustíme a i ty háčky tu na ne. A všichni, kteří jsme trošku s tím programovali, víme, že tak to byla nějaká jednoduchá úprava té aplikace. Ještě vám chcem ukázat, jako Petr hovoril, nějaké vytvoreně změny autorizace a autentifikace.
defaultně se Apexové aplikace vytvárají pomocou vlastní vstávané autentifikace, s tím, že můžeme zapraknout na několik různých typů, které jsou už předpřipravené. Takže můžeme vybrat buď účet v databáze a potom používat databázového usera vůči tomu, aby se mi overoval. Na tomto oracleovském prostředí nemáme možnost si to zkoušet. Můžeme zkoušet za to typu hlaviček, teda přijat uživatele, takže když nám nějaká jiná technologie podstrkává v HTTP hlavičkách uživatelů, tak to budeme použít. Budeme použít LDAP, kde to má přímo formulár, kterým se vyplňuje host a port a po případě nějaký ten connection string, kterým se dostáváme k overení uživatelů. Nebo je možné použít single sign-on do Oracle. A dá se vytvořit ještě vlastná funkce. Celá ta změna je ten prepnutí zase. Ano? Může se ten formulář, ta stránka vytvořit i nad aktualizovatelným pohledem? Nad materializovaným pohledem? Alebo? Aktualizovatel. Ten prostě join, který, teda jasné. Pohled, který je virtuální tabulka, lze ho a pomocí demo příkazu aktualizovat. Apex využívá všechny vlastnosti databáze, kterou poznáte, takže v případě, že to dokáže databáza, bude velmi pravděpodobné, že to dokáže i Apex jako taky. On tam nerobí nic, co byste nevěděli napísat aj sami. Čiže odpověď ano, dokáže to. Můžete použít, co vás napadne. Já jsem si hrál s takovou starší verzí a tam prostě, když člověk si vybral pohled, tak řekl, že to nejde. Ne? Ale slyšel jsem, že ty novější verze už to umí. V této chvíli už to určitě půjde. Je i zmaterializovaný pohledem, i s pohledem obyčejným. To vám ještě chcem ukázat, to se nás pýtali o Stravači. V případě, že tolko toho je nagenerovaného přímo s tým engineom, že či je možné to nějakým způsobem měnit a aktualizovat, tak tu jsem vybral nějaký formulář s feedbackem, který obsahuje iba text a který neobsahuje nic jiné. V případě, že bychom tu chceli vložit ještě nějaké pole, kde by nám mali ty uživatelia zaslať nějaký soubor, nějakou prílohu toho, co se tam děje, tak nie je potřebné urobiť nič viac, ako vytvoriť tu na nejakú položku, ktorá bude typu file browse. Pomenovať ho. V tuto chvíľu už sa ten formulár objaví aj s možnosťou pridania nejakého súboru a jediné, čo máme urobiť, je nejako ohendlovať, kam sa ten súbor uloží. A to máme pod kontrolou zase v časti nejakého toho procesu. Tu je možnosť na submitovanie feedbacku, takže v tomto mieste dopísať nejaký insert toho súboru, kam by sme chceli. Jak by to skontroloval antivírovou? Nič tam nie je napojené automaticky, čiže buď by sa muselo urobiť niečo, čo to zvládne pri overovaní vkladania do toho HTML, alebo niečo, čo sa zavolá na pozadí SQL procedúry. Ale nič automatizované Apex v sebe nemá. Můžu se zeptat ještě? Ano. Ten Apex Oracle.com, je možný ho nakonfigurovat proti vlastní databázi? Ne. Nedají se vytvářet ani databázové linky, ani nic podobné. Je potřebné si ten Apex vždy nahrát k sebe. Při instalaci Apexu se vám na pozadí pustí listener, který vám rozběhne ho na té vlastní databázi. Takže na to zkoumání, které byste chceli, byste dokázali z lokálního počítače si to půjštět. My máme Enterprise 12.1 pro výuku tady a učíme je vytvořit schéma SQL pro mě studenty.
protože by tady s tímhle tím si mohli udělat rychlou aplikaci. Takže nainstalovat si ho do té naší databáze. Určitě. Petr už dohadoval, že bychom tu mali prýz ukazovat nějakou jednu hodinu tím studentům, jak se s tím pracuje a nějakou takovou komplexnější utrážku toho. S panem Valentou jsme se domluvali, že tady na konci semestru uděláme takovou přednášku na téma Apex a využití. Když tu mobilitu ještě, jak se vytváří, nebo jestli máte dotazy nějaký průběžně, tak se samozřejmě teď my budeme jenom rádi. Já bych se zeptal, vy jste říkal, že ten master detail je tam až od nějaké konkrétní verze, to je od 5.1 přidaný nebo? 5.1 je to v takovéto verzi, jakou vám ukazujem v těch předcházejících verziách. To byly klasické reporty, které nemaly možnosti takýchto filtrování a nemaly možnosti nějaké té interaktivity s uživatelem a bylo obmedzeně, že se dalo robiť jeden master detail formulár. Nedalo se jich urobiť, tak to nějako veľa. A ten master byl vždy jako formulár, ten master nikdy nebyl jako tabulka. Když se to dalo takto skákat, jako jsem to ukazoval před chvílou. Právě vznikaly nějaké produkty priamo nad Apexom. Jeden vyrábají v Rakusku, LSFX, který riešil právě tyto obmedzenia Apexu, který v této chvíli už jim trošku jako stěžují tu úlohu a je důležitější to doťahovat, to, co se tam vyrábí. A ještě bych se chtěl zeptat v okamžiku, když si v té databázi udělám vlastně to CRM a vyřeším si tam i nějaké uživatele, kteří tam budou mít nějaká ACL a tak dále. Je možnost to nějakým způsobem propagovat ven? Já tuším, že asi když je to jako postavený na databázi, tak pomocí SQL dotazu tam můžu tu autentizaci dělat, ale může tady ten Apex sloužit třeba jako LDAP server pro nějaké další systémy? No jako LDAP server nevím, či úplně. Dají se vystavovat restové apička, takže byste viděli vystavit prostě to, co byste od toho asi očekával. Úplně jako autorizaci, jediné, že byste použili nějaké cookie overování, že mám jedna aplikace a zabezpečí přihlášení se a pomocou nějakých cookie byste na těch webových technologiích se presuval někde a udržoval tu hodnotu někdy sešně. Takže víceméně nic kultivovanějšího než SQL dotaz nebo restový dotaz vlastní ručně napsaný. Nenapadá vám tak to, že by se tam dalo urobit něče jiné. Jak byste chtěli tuto aplikaci overovat, tak na to se to dá nastavit, ta vlastná funkce. Nastavím nějakou vlastnou funkci. Která má nějaké pravidla, že musí se to v hlavičky nějak povolat. Tu je dokonce nějaký celý příklad, co to má urobiť. A vrátit true false na nějaký způsobem. To je ale pokud autorizační, nebo pokud seznam oprávněných uživatelů mám někde mimo ten Oracle, tady ten příklad. Tento příklad je, když ho máte vo vlastní tabulce. A v okamžiku, kdybych chtěl využít uživatele, který mám v Apexu, vytvořený vlastně přes tady to webový rozhraní, a chtěl bych to použít pro jinou aplikaci. Tak jedině tak, jak vám nevím, jako přihlásit ho na tu aplikaci, jestli se přesměrovat někam preč a použít nastaveně. Použít nastaveně nějaký cookie name a cookie domain, cookie name, cookie pad a cookie domain, které by vám udržalo pro libovolné aplikaci tu informaci, kterou přihlásit. Tam byl dotaz jeden nahoře. No ještě, jak je to s, když teda je možnost, aby uživatel poslal nějaký třeba dotaz, jak je to opačně, když ten dotaz přijmete, odeslat nějaký e-mail, jako že poděkování za evidovali jsme a po případě, když se bude jednat o údaj, kdy bude potřeba přesně zaevidovat datum a čas, tak dostat nějaký certifikát o tom, že bylo přijato přesně v tolik a v tolik hodin. No, tak se jsou dodávané za tak jsou nějaké API, které mají právě věřit takéto věci. Jedno z těch API je na odosílání mailů,
které způsobí to, že se to uloží iba do nějaké lokální tabulky, která je připravená za Pexom a ta se odosílá jako nějaká fronta zpráv. Tím pádem byste do toho věděl urobiť. A myslím, že je tu i nějaký proces, že v podstatě byste nemuseli volat ani, nemuseli písať ani tu proceduru, ale že byste to poslali do odtiaľto, čiže nějaký frontu, subject a nějaké tělo toho. A tu by se dali využít tě. Jednak všechno, co je PLSQL, ale i nějaké hodnoty těch itemů. Čiže byste takým způsobem poslali tu informaci dále, že jste přijali tedy a tedy z takého a takého prostředí zprávu. Toto je na pozadí tohto, je nějaké apičko do PLSQL, které to urobí, které vyžaduje Apexovu sessionu. Provázání tabulek třeba po naklikání myší nebo přetažení myší jednotlivých řádků, teda řádků sloupců jako primární klíč, sekundární klíč, je tam něco takového? Že dají se vybírat jako sloupce, dají se vybírat množina těch. Já jsem právě viděl, že vy to píšete v kódu, tak právě to... Jo, a vy jste jenom tu až na začátku. Takže mám to trošku. Stránku s nějakým reportem. Vyberu interaktivní report a to už se mu bude pýtat na nějaké tabulky za chvíli. Čiže už se mu pýta na tabulku. Tu mi dá šanci zvolit si slupce, které chcem použít. Tak, to slupce. Se to dá urobit nějako takto. A potom ještě existuje možnost nějakého generování. Jsem to vytváral těto, pokud jsem chcel editovat ten report. Ale to vám pravdu povím, že já jsem to nepoužil asi nikdy. Petr asi bude s tím větší kamarád. Tu vyberem nějaké dokonce jedny, dvě tabulky. Raz alebo dvakrát. To je to, proč to nepoužívám. No, tu by se mali dať vytvoriť aj joiny a nějak vybrat slupce, které se mají zobrazovať. Nebudeš veriť, videl som aj kvalitšie. Takže tu by sme vybrali niečo také, čo by načo mohlo tú tabuľku. Tu dole sa dá ešte vytvárať podmienka, ale zase iba z tých slobcov, ktoré už existujú, takže... No a ten SQL kód sa dá potom přepsať, že samozrejme tam alebo doplniť nejak. Ano. Tak dostáváme takýto nádherný kus kódu. A pokud chci zamezit tomu, aby uživatel tam vložil nějaké nestandardní znaky, tak už musím do kódu. Kde myslíte nestandardní znaky? Do formuláře, který přichází? Do formuláře, je nastavené to, aby defaultně v této chvíli ty novší verzie se jmenují v bezpečnosti, takže tam je nastavené, aby byly blacklisty a whitelisty na znaky, které se můžu používat a které se nemůžu používat. A každý formulár by se mal doplňovat o nějaké validace. Ty validace už potom máte v ruce úplně, můžete si jich doplňovat, kolik byste potřebovali. Zkusím ukázat nějaké ty whitelisty.
myslíte na nějaký restrictive characters a whitelistom ARZ 0 až 9 do mezera a blacklistu je na HTML a na podobné. V případě, že bychom chceli robit nějaké validácie, tak tu máme možnost už si písať samostatný nějaký PRSQL dotaz a PRSQL kontrolu alebo SQL kontrolu. Nebo na něco, co je nulové, nulové a myslím, že je regulárné výrazy. Regulární výraz je poslední. Čo je celkom dobre popísané, je taká nejaká online nápoveda, kde sa dá rýchlo dostať k tomu nejakým tým základným nastaveniam, základným popisom toho, čo to vie robiť. Ja bych si chcel zeptat, když bych tady v tomhle chtěl vyvíjet něco složitějšího, něco, co třeba už bude mít jakoby separátní instance na vývoj a na produkci, jakým způsobem se to dá třeba verzovat nebo migrovat z toho testu směrem na produkci nebo zase zpátky? S tím porovnáváním je trošku problém zatím. Všechno se exportuje do SQL, takže celý ten prenos je exportem a importem aplikace. Když pozrieme na ten export, co robí, tak vygeneruje nějakou sadu SQL příkazů. V tom exportuje jenom ta aplikační logika, anebo i ty data? Iba ta aplikační logika. Dá se nastavit, abyste potiahli aj nějaké struktury. A treba mu povedať, jako, čo sa má udělat pri inštalaci, pri odinštalaci. To na to úplně nevidno, ale to na to začíná nějakým SQL příkazem a potom je to volání. A to najdeme. Petr to má Word a Excel najnovšie verzi, ale textový editor najstarší. Čiže tu je vidno, že to bylo nějaké volání a procedury. Na konci nějaké anonymné bloky, které tu bude volat jeden za druhým. Jedna z možností, jak si to verzovat, je ukládat celé tyto SQLka, čo není úplně šikovné. Apexom je dodávaná javovská utilita, která by to rozpadla na jednotlivé komponenty. To jsme úplně nehovorili, ale ty aplikace jsou oddělené po stránkách, takže tu na to má nějaké číslo stránky. Když zase klikneme vedle, bude jiné číslo. Tak to je ten celý kód, který je zgrupený do nějakých jednotlivých stránek, které se editují samostatně. A ta exportná utilitka ty stránky potom rozbije na jednotlivé komponenty na stránkách, takže nějaké popisy na nějaký kalendár. Tam se dá potom lehčí dohledat, kde se co změnilo. Vygeneruje z toho celou sadu těch instrukcí, jako volání nějakých PRSQL. Vidím, že se někdo pýtá ještě. V okamžiku, kdybych to po, řekněme, odmigrování někam, například mám produkci, chci si ji nakopírovat vedle na test a dál to tam nějakým způsobem rozvíjet, ale byl bych nerad, aby moje skuteční zákazníky oslovoval e-mail pokaždé, když tam vytvořím testovací objednávku na 1000 litrů piva nebo něčeho takového. A potřeboval bych teda mít nějaký skript, který mi tu aplikaci projde a odstraní tady to napojení na reálný svět. To znamená anonymizace údajů, odstranění propojení na mailovou schránku a tak dále. Dá se tam něco takového realizovat? Anonymizace údajů, to bude úloha, která je v databáze úplně mimo Apexu. Dobře. Čiže všechno se to děje. Jedno, co se dá nastavovat, jsou nějaké build options. Takže v případě, že byste mali nějaké produkčné a vývojové prostředí, tak se dá nastavit něco, co sa pri exporte správa nejakým spôsobom, takže bude to zapnuté alebo vypnuté. A čiže tu dáme nejaký test. Takto. Ak
každou jednu komponentu alebo stránku budeme označit takýmto buildom a povedať, že toto je třeba v test a něco nevykonat, tak jak jsme tam vyrábali, nebo jak jsme se snažili ukázat, že by to někde mohlo odoslat, e-mail. Tak bychom tu proceduru iba označili takýmto buildom, ten build by poznal, či se má vykonat, alebo nemá. Že pak bych tam přidal dvě procedury a každou označil jiným buildem, aby jednou chodilo zákazníkům a druhý jenom mě do testu. Tak, tak a označil ono tak. Build option je tu test a proti němu vytvorený not test. Jo. Takže byste si měli vyrobit celou tu podmínku. A opět jsme měli vidět vizualizátor, takže jak jste zapýtal na ty data, tak ta celá úloha by měla být presunutá někde úplně. No, ale taky ta vizualizace se vyvíjí. Ale na tu anonimitu, protože by si tam chcel něco zahazovat. To by mělo být jinak. Když naplýtáte formuláře, vytvořit z těch formulářů na databázi, kdy je vermi na databázi? Opačně to nejde. Musím mít databázu a generujem to nad databázou, kde to pozná dátové typy. Podle toho vytvoří ty formuláře, ty formulárové prvky, ale opačným způsobem to nejde. Dá se nástroj, to, jak jsem vám ukazoval, jak tu Petr povyrábá ty tabulky, tak tu se dají vytvárat. Tu se dají vytvárat tabulky alebo všechny ty databázové objekty. Určitě v světě existují lepší nástroje, jako je tento. Většinou s tím zákazníkem sednete a on vám řekne, jako, jo, spíš tu, teď tuto formu, jako jak to má na tom papíře, to teď je ideovaný a jako tabulky. Tu možnost mi zase prehrál trošku. Apex je šikovný vtedy, jak generujete ty aplikace na základě existujících tabulek. Takže jak vám uživatel pově, že tu chce něco doleva hore a doprava dole a se to má dvakrát schovat, a třikrát otočit, tak to půjde velmi zložito. Ztratíte tu celou efektivitu nad tím. V případě, že máte možnost mít nejprve databázový model a řešit zobrazování nad takýmto modelem, tak vtedy to půjde efektivně a vtedy to půjde rychle. Jak je to s reportem, s tiskem, když třeba to budu nějaký potom roční světí pro finanční úřad? Apex je napojený na BI Publisher, takže to, co viete urobiť v BI Publisher, je zase platená utilita Oracle. To půjde urobiť iba naklikaním, takže zase takýmito nejakými wizardami sa bude dať k tomu dopracovať. Potom sa dá použiť nejaká FOP utilitka do Javy, ktorá nad tým javovským kontajnerom, ktorý zabezpečuje nejak celú tú komunikáciu, by musela bežať. A ta dokáže ale exportovat iba jednu tabulku, nedokáže pro exportovat ani za to nič napísať, takže ty exporty jsou obmedzené. Možná to nakeď klikneme, že něco z toho aj uvidíme, co se z toho dá vyrobit. Na tom online nástroji je povolené iba CSV a HTML. To by se dalo nakonfigurovat i PDF a posílat to PDF. A jinak iba ty základné věci budou iba velmi jednoduché tabulka s nějakým popiskem. Takže například nějakou hlavičku, kartičku, to už by bylo problém? No, názor by tam byl, nějaký krátký popis se tam dá dostat. Asi do 4000 znakov, ale nedají se ani dvě, alebo tři tyto tabulky dát naraz do toho jedného tisku. Jestli je to všechno, co jsi chtěl ukázat,
Máte ještě někdo nějaké dva poslední dotazy na Kamila? Tak já bych to nějak v rychlosti ukončil. Poděkoval vám za váš čas. Ten hlavní důvod, proč jsme vás pozvali tady, byl ten, že jsme vám chtěli ukázat nějakou ochutnávku Apexu, jak Apex funguje, co umí, jaké jsou jeho výhody. Pokud do budoucna budete pracovat v Apexu, tak jsme vám kdykoliv k dispozici, budeme rádi, když vám budeme moct nějak pomoct. Pokud byste chtěli s naší společností spolupracovat, budeme taky rádi, protože těch zakázek máme opravdu mnoho a hledáme i kolegy do našeho manšaftu, tak kdybyste měli zájem se pobavit o nějaké spolupráci, tak taky budeme rádi a těšíme se někdy příště. Moc krát děkujeme za váš čas a ať se vám daří.